Vítejte tady na Masarykově náměstí v Hradci Králové, první závodníky tohoto úžasného závodu, který odstartoval Stalinu 1. června. Je to estonský Renault. Já jsem moc rád, že záštitu nad toto akcí převzal primátor Hradce Králové, pan doktor Finch, který také odstartuje další etapu Masarykova náměstí směrem do Brna kolem 16. hodiny. Jsem velmi rád, že zde také vítáme ředitele tohoto maratonu, pana Juri Tama, že tady také vítáme významné osobnosti ze skupiny ČES, tedy generálního ředitele ČES obnovitelné zdroje, pana Oldřicha Kožušníka a generálního ředitele ČES. Dámy a pánové, máme tady další závodník z elektromaratonu Stalin Monte Carlo. Pavla tam sličná slečna, kterou určitě rádi budou následovat mnozí, tak jak to má na zádi vozu. Zdá se, že je to švýcarský vůz. Faktem je, že na začátku bylo o trochu více, někteří odpadli, ale... Dámy a pánové, já jsem moc rád, že můžeme uvítat dalšího účastníka závodu Stalin Monte Carlo. Je to naprosto skvostná elektrická historická pavěda, pokud se nemýlím. A já jsem velmi rád, že tady mohu uvítat na Masarykově náměstí v Hradci Králové také ředitele elektromaratonu Stalin Monte Carlo, kterým je pan Juri Tam. Dobrý den, vítejte v Hradci. Sinne tulete kohe. See käru on ees praegu. Kuulastab sul, jah? Lase nii sinna tagasi. To taky zajímá. To je nějaký dodo, hele. Very expensive Tesla is priced to 100,000 euros, and Mopeda is they have no price, is unique. Přes lese. Na prdele. Elektrický kola, luxus. Bohem. Innovation is not only buying new things. Proč se nám vlastně to není jenom o to. Dobrý den. Dovolte, abych tady přivítal také generálního ředitele ČES obnovitelné zdroje pana Oldřicha Kožušníka. Dobrý den. Také generálního ředitele ČES měření pana Filipa Seckého. Je mi velikou ctí, že zde můžeme uvítat ředitele tohoto slavného maratonu pana Juri Tama. A také viceprezidenta pana barona Federico Bianchiho. Dobrý den. Pane primátore, máte první slovo, jste náš hostitel. Děkuju vám. Můžu říct, když se u mě pan Juri tam stavil před 3 měsíci zhruba, že sem přijede rally Stalin Monte Carlo, že není hezký počasí, je trochu zima, ale přijeli, aspoň velká část přijela, budou pokračovat dál, na své propagandě Albert. Takže já jsem před 3 měsíci viděl poprvé živého člověka, který s ním krátce předtím mluvil, což byla pro mě taky čest. A vidíte o zdobíjení. Děkuji všem z města, kteří se podíleli na přípravě této akce a děkuji hlavně vám všem, kteří jste přijeli elektromobily až sem k nám do Hradce. Děkujeme, pane primátore. Dovolte, abychom teď předali slovo řediteli závodu, kterým je pan Juri Tam.
Vážení pane primátore, vážení hosté, pilots, of course, piloti referees. a rozhodčí. We are very proud that we are here. Jsme velmi hrdí, že jsme zde v Hradci Králové. The stage from Wroclaw to Hradec Králové was not very easy. Ta etapa z Vroclavy do Hradce Králové skutečně nebyla jednoduchá. We lose one car, Ztratili jsme jeden vůz, but important that we are here and we have new cars who attend our rally. ale co je důležité, že stačila jedna schůzka mezi mnou a panem primátorem a máme takový hezký výsledek jako dnes. It's a beautiful event. Here is a many local companies and people who connected very strongly with electric cars and the environment question. They go. A vlastně o to nám během té schůzky, která už se konala, kdy chtěla Hradci Králové, o tohle nám šlo. Like you everybody understand, without the cooperation between the cities, between countries in Europe, it's very hard to receive good results in Prefer to speak Italian, but now I try to speak English, so my back English. Já normálně dávám přednost italštině samozřejmě, ale dobře, budu mluvit svojí lámanou angličtinou. I'm very happy to be here. It's a beautiful city. Jsem velmi rád, že jsem tady, město je nádherné. The atmosphere is very good. It's a little too cold for me because I'm from Italy. Je tady na mě jako na Itala trochu zima, ale jinak atmosféra je tady skvělá. But I'm very happy to be here. Thank you very much. Ale jsem moc rád, že mám tu příležitost tady být s vámi a děkuji vám všem. Já bych rád pozdravil všechny závodníky a rozhodčí tohoto hezkého závodu. Můžu za skupinu prohlásit a slíbit, že těch dobíjecích stanic do budoucna bude určitě více. Zabýváme se touto oblastí poměrně intenzivně a očekáváme. Vidíte tady i naše ukázky našich elektromobilů, které používáme i nejenom pro ty prezentační účely, ale i praktické použití těchto elektromobilů při naší činnosti. Jsem rád taky, že se můžu zúčastnit tady tohoto zajímavého, nebo části zajímavého závodu. Opakoval bych se, společnosti spojené s elektromobilitou. Hradec Králové je možná zajímavý v tom, že my za ČEZ obnovitelné zdroje That we bring a little gift from Tallinn. The mayor of Tallinn. Tradicí toho závodu je, že přivážíme malý dárek od primátora Tallinnu. To all the cities we stay for the charging one photo of Tallinn. You see it's very similar to dáváme dárek, je to obrázek zarámovaný města Tallinn, které vypadá, jak vidíte, velmi podobně jako Hradec. Stay to the stage also because prosím pana primátora na pódium. this is a symbol of cooperation between the regions and cities. Je to symbol spolupráce mezi regiony a mezi městy. And now, most important part of our event, the winners of the Wroclaw, Hradec Králové. A teď bych rád vyhlásil vítěze etapy Wroclaw Hradec Králové. You lose somewhere. I don't know where you was. 10 minutes. Přijeli jste Maybe recharging your batteries. o něco později než je obvykle, popozdili jste se za prvním vozem, možná jste ještě po cestě dobíjeli, ale to nevadí, přijeli jste. Thank you. Děkuji vám. Své dárky přidávají také páni generální ředitelé ze skupiny ČEZ. Tito pánové se jmenují Melis Merillo a Ted Randma. Gratulujeme. And Dnešní etapy se stal tým Olympic Casino ve voze Tesla. Dává mi velká zima, pilotka je někde schovaná, protože už mrzla. Ne, už je na pódiu, dobrý, takže... maybe we do one photo together. Gratulace také Kertu Jokkom. Okay. And I would like to give one box symbolically. There is not enough maybe for all the employees of the
town hall. Já mám ještě jeden dárek, možná je to jen symbolický dárek, rád bych obměnil veškerý personál radnice, který se podílel na přípravě té akce, ale jen tak symbolicky čokoláda, něco na zub. But I give it to the ladies. Takže rád předávám dámám, takže tady paní Simonové předám symbolicky za... And for gentlemen also, because we need to be balanced. Okay. Thank you. Tak a ještě pánovi, jak máme rovnováhu. And we have a little message also in here. Can you read in your zpráva? Pokud vy máte jedno jablko a já mám jedno jablko a ta jablka si vyměníme, vy i já budeme mít stále po jednom jablku. Ale pokud vy máte myšlenku a já mám myšlenku a vyměníme si své myšlenky, potom budeme mít každý z nás 2 myšlenky. Krásný symbolický message, který jakoby nahlížel do naší blízké budoucnosti, která se určitě týká také elektromobility. Dámy a pánové, a nikoli za řevu motoru, ale zcela potichu vyráží v rámci další etapy do závodu také Opel Ampera s číslem 32 s posádkou Deset zemí, 3351 km, 29 měst. To všechno musí absolvovat účastníci maratonu Tallinn. Odstartováno. To je krásné, jak to jde potichu. A čistě. Přejeme dobrou cestu a pochopitelně se připojuje tak... Dalším, kdo bude startovat, je elektrické skútry, elektrická kola, plynové automobily, ultralighty na elektřinu, všechny ekologické pohony, včetně autobusů SOR z českých Lipchav. Jirka Červinka. Na startovní rošte najíždí nádherná Karma.